Modré lampiony by vždy měly viset v rohu. Hore, to musíš být poriadny. Zelené lampiony by vždy měly viset v dolní řadě. To se nám podaří. Ještě jeden. Oranžové lampiony by vždy měly viset v rohu. A i na ten další text si můžeš kliknout. Lípa to vypadá skvěle. Nevím. Moc vám oběma děkuji za pomoc. Jenom doufám, že se kamenný drak nevrátí, aby dokončil, co začal. Rádi vám opět pomůžeme, kdybyste nás potřeboval. To je od vás moc milé. Děkuji. A tohle jsem předtím našla. Třeba se vám to bude hodit. Díky. Helena, to by mohla být stopa. Měli bychom se vrátit k bandě a uvidíme, co na poličku. Když se k některému podezřelému hodí Materiál na kostým draka. Někdo vyráběl kostým draka. Teď už jenom přijít na to, kdo to vyráběl. Tržiště zdobí lampion. Kdo najde poklad,